Takže čau lidi, já vás znám dalšího videa, já jsem Konix LP a dneska je to pastička na blbečky. Jo, pastička na blbečky. Takže potřebujete k tomu tento stone, abyste mohli trošku udělat podlahu. Mně stačí takovej menší domeček, který vlastně nebude třeba nubovo domeček, něco takového, no. Prostě takový to noob. Tady takhle, nesmějí tam být žádný okna. Jenom čisté dvoře. To je snad jediný, co tam má být. A no, jestli chcete, aby vám na to třeba váš kámoš naletěl, nebo jestli váš kámoš to video viděl, tak ho můžete pořádně teď vytrolit. Ale jestli ho neviděl, jestli ho neviděl, tak ho můžete pořádně, ale pořádně trolit. Víte, on se snad asi jen tak nenechá zblbnout, co? Ale možná, protože vždycky tam někdo dává možná lávu. Ale já teď dělám jenom díry, aby ten kámoš se nemohl vyhrabat. No není to prdel. A no. Počkej, ježiš, sorry. Počkejte. OK, dobrý. Jdeme na to. Tak jo. Když si vezmete neprůhledný dveře, nesmí být musí být fakt neprůhledný, což stačí nějak takhle. Nějak takhle ten baráček vypadá. On půjde, takhle otevře dveře a najednou. Jak si to teď ukážeme v survival. A nebo ne, protože by se mi to zase nepřepustilo. Takže já se s váma loučím a zdar!